Pro efektivní sklizeň pícnin nabízí Krone rozsáhlý program shrnovačů pokosů, který vyhoví jakémukoli přání. Krone sází od samého začátku ve svém programu shrnovačů pokosů Svadro na robustní stroje, které si nejlépe poradí i s těžkou senáží. Vynikající výkon, dokonalost v detailech. Maznice na převodovce? Na zakřivené dráze? Nebo na prstových ramenech? U Krone je nenajdete. Rotory mají uzavřenou skříň vodicí dráhy. A u Krone jsou zcela bezúdržbové. Speciálně tvrzená zakřivená vodicí dráha Duramax je srdcem všech rotorů. Je stvrzené bainitické ocelolitiny a umožňuje bezúdržbový chod velkých vodicích kladek. Prstová ramena jsou řízena velkými, natrvalo namazanými vodicími kladkami. Jak jednoduché. Kompletní prstové rameno, včetně ložiska a vodicí kladky, je možné kdykoliv jednoduše demontovat a namontovat. Robustní ložisková pouzdra jsou vyrobena z hliníku. Velká vzdálenost uložení kuličkových ložisek dovoluje vysokou zátěž. To je předností při nahrabování těžké píce. Nejčistší práce vždy se 4 vlečenými dvojitými prsty na každém prstovém rameni. Dlouhou životnost, pružnost a stabilitu shrnovačů Krone Svadro garantují silnostěná ramena, 10 mm silné prsty a jejich ovinutí o velkém průměru závitu. Pracovní polohu rotorů lze snadno nastavit manuálně. Pohodlně a s přesností na milimetr lze nastavení provádět pomocí elektromotorů, ovládaných ze sedadla řidiče traktoru. Pro vedení rotorů je k dispozici osvědčená tandemová náprava. Při kardanovém zavěšení se rotor může pohybovat ve všech směrech. Při kombinaci kardanového zavěšení a tridemového podvozku sledují rotory stále všechny nerovnosti terénu. Kola jedou blízko prstů. Přední kola jsou vlečená a jsou zavěšena kyvně. Spolu se širokou stopou zadních kol je garantovaná přesná práce a jejím výsledkem je čistá píce. Rotory jsou zavěšeny před těžištěm. Proto jsou rotory tažené a v kombinaci s kardanovým připojením mají kontrolovaný zdvih. Při spouštění rotorů dolů dosednou vždy nejprve zadní kola tridemové nápravy, až potom přední kola. Díky této jedinečné konstrukci od Krone se prsty nedotýkají země, nepoškozují strniště. Krone Jet Effect. Čistý start. Čisté přistání. Čistá píce. Jednorotorové shrnovače pokosů Krone se záběrem od 3,5 do 4,6 metrů. K vidění v mnoha regionech a podnicích. Jednorotorový shrnovač pokosů Svadro s vynikající stabilitou a jedinečnou technikou. Tento shrnovač má mnoho vlastností pocházejících od osvědčených shrnovačů pokosů Krone pro velké plochy. Tandemová náprava je sériovou součástí jednorotorového shrnovače Svadro. V kombinaci se superbalónovými pneumatikami je práce shrnovače pokosů klidná a šetrná k půdě. Kola jedou těsně u prstů. Jen tak je zaručeno maximální kopírování terénu a čisté shrnování i na nerovné půdě. Zde nezůstane nic ležet. Píce je pomocí až 13 tangenciálně uspořádaných prstových ramen čistě uložena do rovnoměrných řádků. Kompetentní na poli, kompaktní na silnici. Nesené shrnovače pokosů Krone lze pohodlně a jednoduše převážet z místa na místo.
U jednorotorového shrnovače Svadro 38T a 46T slouží tandemová náprava také jako přepravní podvozek. Nic se nemůže přihodit. Řízení traktoru není ničím ovlivněno. Pro práci se vyklopí vnější prstová ramena. Jde to rychle a jednoduše, bez velké námahy. Velká tažná pružina usnadňuje sklápění a vyklápění usměrňovací plachty. Při zvedání shrnovače pokosů popojedou tyče tlumičů na doraz a drží stroj uprostřed za tříbodovým závěsem. Jednorotorové shrnovače pokosů Krone jsou šetrné ke strništi, výkonné při sklizni píce. Pro ještě lepší sledování terénu, především při nerovnostech, je možné použít přední opěrné kolo jako doplňkovou výbavu. Výborné manévrovací schopnosti. Vlečený rotor nenechá nic ležet a i v ostrých zatáčkách tvaruje perfektní řádky, což je obzvlášť příjemné na malých a členitých plochách. Na to je vždy pěkný pohled. Stroje Krone splňují všechny požadavky praxe do nejmenšího detailu. Šetrné zpracování píce, perfektní shrnování do řádků, vysoký plošný výkon. Krone. Technika, která vás přesvědčí. Dvourotorový shrnovač pokusů Krone se záběrem až 6,20 metrů při ukládání jediného řádku nebo 2x3,40 metrů při tvorbě dvou řádků. Dvourotorový stranový shrnovač pokosů Svadro 710T odvádí při shrnování čistou práci a nabízí mnohostranné využití. Svadro 710T splňuje tři funkce. Buď vytváří dva samostatné řádky, nebo jediný řádek, nebo při třetí variantě ukládá dvojitý řádek. Technika Krone je prostě dobrá. Svadro 710T ukládá řádky vpravo ve směru jízdy. Toto ukládání vpravo velice usnadňuje každodenní obsluhu a pro řidiče je z ergonomického hlediska velmi příjemné. Stroj Svadro 710T je bezpečně veden pomocí kyvného závěsu nebo tažné lišty traktoru. Široká tandemová náprava. Kola umístěná daleko na vnější straně. 18-palcové pneumatiky. Svadro 710T se dokonale přizpůsobí terénu. Tento shrnovač pokosů čistě sbírá i tu nejtěžší píci a ukládá ji rovnoměrně do načechraných řádků. Výkonný na poli, přesvědčivý na silnici. Při dovolené rychlosti 40 km za hodinu jsou přesuny stroje Krone Svadro 710T rychlé a krátká doba strávená na cestě umožňuje maximální pracovní vytížení stroje. Nastavení požadované pracovní polohy lze u tohoto stroje provést velice rychle. Pro ukládání dvou řádků se zadní rotor sklopí doleva. V této pracovní poloze lze ukládat dva samostatné řádky, což je ideální pro následné sklízecí stroje s nízkou objemovou kapacitou, při objemné píci a velkém množství rostlinné hmoty, nebo při shrnování pokosu sena na noc. Je-li požadována tvorba jediného řádku, sklopí se zadní rotor doprava. Usměrňovací plachta se pomocí hydrauliky pohodlně nastaví do pracovní polohy. Při této pracovní poloze se nahrabuje jediný řádek s pracovním záběrem až 6,20 metrů. Kromě toho je pomocí stroje Krone Svadro 710T také možné ukládat dvojité řádky s úžasným záběrem 12,40 metrů. S
Svadro 710T se třemi funkcemi. Flexibilní stranový shrnovač pokosů Krone. V kombinaci s předními opěrnými koly a širokými tandemovými nápravami nenechají rotory nic ležet. Svadro 710T se opírá o oba podvozky. Rotory a rám se hydraulicky zvednou. Svadro tak má dostatečnou světlou výšku nad zemí, což je důležité při přepravě a otáčení na souvrati. I u těchto shrnovačů pokosů zaujme kardanové zavěšení rotorů. Rotory se optimálně přizpůsobují terénním podmínkám i ve směru jízdy. Nezáleží na tom, zda je terén zvlněný nebo hrbolatý. Svadro od Krone vždy čistě pozbírá veškerou píci. Nic nezůstane ležet. Krone Svadro 710T. Shrnovač pokosů, který přesně odpovídá představě každého praktika. Dvourotorové středové shrnovače pokosů Krone se záběrem 6,80 až 10 metrů. Profesionální sklizňová technika s vysokou výkonností a kvalitou práce je základem pro sklizeň kvalitní píce. Středové shrnovače pokosů Krone jsou výkonné a přitom šetrné k píci a strništi. Stroje v prvotřídním provedení jsou nenáročné na údržbu a servis, lákají svou inovativní technikou. Podvozek se širokým rozchodem s velkorozměrovými pneumatikami je připojen dvoubodovým závěsem ke spojovací tyči. Tato konstrukce je zárukou výborných jízdních vlastností i v ostrých zatáčkách. Čistá práce. Každý rotor středového shrnovače pokosů Krone bere píci jen jednou a ukládá ji lehce a vzdušně a bez překroucení. U stroje Svadro 700 se o čisté shrabování stará 10 prstových ramen na každém rotoru. U strojů Svadro 800/26 a Svadro 900 je to 13 prstových ramen na každém rotoru. Rotory o velkém průměru u stroje Svadro 1000 mají po 15 prstových ramenech na rotor. Prstová ramena stroje Svadro 1000 jsou uložena v hliníkových pouzdrech s obzvlášť velkou vzdáleností ložisek. Rotory středového shrnovače pokosů Krone jsou zavěšeny uprostřed a shrnování provádějí se stejným přítlakem v celé šířce záběru. Díky kardanovému zavěšení sledují rotory všechny terénní nerovnosti i v podélném směru jízdy. Tridemová náprava šetří strniště. Přední kola jsou spojena spojovací tyčí a jsou vlečena ve stopě. Zadní kola jsou pevná. Výhody? Rotory pracují velmi klidně. Podvozky rotorů stroje Svadro 1000 mají vždy 8 kol řízených tandemovým podvozkem. Velké rotory se tak přizpůsobí všem nerovnostem terénu a čistě sbírají píci. Volně vlečená kola projedou i nejostřejší zatáčky. Svadro 1000 splňuje veškeré požadavky na středový shrnovač pokosů se dvěma rotory a velkým záběrem. Tento stroj s výkonem až 10 hektarů za hodinu je velice výkonným pomocníkem. Záběr lze měnit pomocí hydraulicky ovládaných teleskopických ramen od 8,80 až do 10 metrů. Středové shrnovače pokosů Krone si poradí s mnoha úlohami. Příklad. Shrnování pouze s jedním rotorem není problém. Na souvratích, v klínovitých částech a na okrajích pokosů se uplatní schopnost středových shrnovačů Krone pracovat pouze s jedním rotorem. Přejezdy rychlostí 40 km za hodinu z místa na místo ušetří čas i peníze.
Dvourotorové středové shrnovače pokosů Krone jsou všechny vybaveny přepravními podvozky s dovolenou rychlostí až 40 km za hodinu. S dvourotorovými shrnovači pokosů Krone máte jistotu, že sklizeň základní píce proběhne jako na drátkách. Kdekoliv a kdykoliv. Stroje Svadro od firmy Krone jsou profesionálové a nenechají ležet ani stéblo. Tažené dvourotorové stranové shrnovače pokosů se záběrem 6,20 až 8 metrů při ukládání jediného řádku a 2x 3,70 metrů při tvorbě dvou řádků. Aktuálním požadavkem je maximální denní výkon a hospodárnost. Zde jsou na místě dvourotorové stranové shrnovače pokosů Krone jako flexibilní stroje do každého terénu. Tyto stroje ukládají píci k jedné straně, do jednoho velkého řádku. Při tvorbě dvojřádku ze dvou stran pokosu mají tyto shrnovače pokosů celkový záběr až 16 metrů. Tak vypadají řádky připravené s dostatkem píce pro výkonné sklizňové stroje, i při třetí a čtvrté seči. Svadro 810 navíc umožňuje ukládat píci do dvou malých řádků při jednom pracovním postupu. Jsou tak dány ideální podmínky pro následující sklizňové stroje s malou objemovou kapacitou nebo při nahrnování sušeného sena na noc. Krone Svadro 907 je stranový shrnovač pokosů nejvyšší výkonnostní třídy. Jeho plošný výkon až 8 hektarů za hodinu a shrnování pokosů do dvojitých řádků s pracovním záběrem 16 metrů je prostě ohromující. S 15 prstovými rameny a 6 opěrnými koly pro každý rotor pracuje Svadro 907 velmi čistě a nahrabuje velké plochy v krátkém čase. Prstová ramena stroje Svadro 907 jsou uložena v hliníkových pouzdrech s obzvlášť velkou vzdáleností ložisek. Dvourotorové stranové shrnovače pokosů Krone nenechají ležet ani stéblo. Speciální tvar nosníku zaručuje u těchto shrnovačů pokosů dostatečně velkou světlou výšku nad zemí při zvednutí rotorů. Oceníme to především při přejíždění již uložených řádků. Sekundární ovládání pro zvedání zadního rotoru s časovou prodlevou zajišťuje rovnoměrné ukládání píce na konci řádku. S širokorozchodným podvozkem a řízením s rejdovými čepy lze čistě a plynule zpracovat i malé plochy. Svadro 807, Svadro 809, Svadro 810, Svadro 907. Stroje s kompaktní konstrukcí i funkcí. Tyto shrnovače pokosů Krone vás přesvědčí především tam, kde jde o výkon a kvalitu. Krone tažený třírotorový stranový shrnovač pokosů s pracovním záběrem 9,70 metrů. Dvojitý řádek z téměř 20-metrového pokosu. To jsou ideální podmínky pro vysoce výkonnou samojízdnou sklízecí řezačku. Třírotorový stranový shrnovač pokosů Krone Svadro 1010 láká svojí jasnou konstrukcí. Všechny tři rotory jsou vzájemně sladěny, běží jako hodinky. Píce se sbírá čistě. Rotory si ji vzájemně předávají a tvoří vzdušný a načechraný řádek. Tento shrnovač pokosů přesvědčí svojí výkonností až 10 hektarů za hodinu. Se strojem Svadro 1010 je sklizeň ještě efektivnější.
Svadro 1010 je díky širokorozchodnému podvozku s řízením rejdovými čepy velice obratný a snadno a příjemně se řídí. Aby bylo možné z pracovního záběru 9,70 metru uložit čistý stranový řádek, musí všechno hrát. Proto jsou všechny tři rotory stroje Svadro 1010 perfektně vzájemně sladěny. Rotory mají různé průměry a také různé otáčky. Přední rotor je vybaven 10 prstovými rameny. Střední a zadní rotor má každý 13 prstových ramen. Oba přední rotory mají vyšší obvodovou rychlost. To zajišťuje lepší tok píce. Zadní rotor se točí pomaleji. Na každém rameni rotoru je 5 dvojprstů, protože musí přemisťovat velké množství hmoty a je odpovědný za tvar řádku. Stroj Svadro 1010 přesvědčí konstrukcí a funkčností. Tento shrnovač pokosů je ideální stroj, je-li při nahrabování pokosů požadován výkon. U stroje Svadro 1010 hraje prostě všechno. Čisté shrabování, perfektně uložené řádky. Všechny tři rotory lze pohodlně a rychle přenastavit do přepravní polohy. Průměr středního rotoru je menší než 3 metry. Prstová ramena tedy není nutné sklápět. Rychlostí 40 km za hodinu a s přepravní šířkou pod 3 metry snadno přejedete k dalšímu stanovišti. Technika Krone vás prostě nadchne. Tažený čtyřrotorový středový shrnovač pokosů Krone se záběrem 11 až 13,5 metru. Svadro 1400 je opravdový úderník. Hravě zvládne více než 13 hektarů za hodinu. Požadavky na práci pro více podniků najednou jsou vysoké. A Svadro 1400 to zvládne díky vysoké výkonnosti a robustnímu provedení. Velká část hmotnosti předních výložníkových ramen a rotorů se přenáší prostřednictvím tažných pružin na hlavní rám. To zabraňuje poklesu rotorů na vlhkých půdách a zajišťuje maximální dodržování stopy při práci na svahu. Svadro 1400 láká svojí jednoduchou a jasnou konstrukcí. Nastavování pracovního záběru probíhá plně hydraulicky pomocí teleskopických ramen. Paralelně se posunují také úhlové převodovky předních rotorů a kloubové hřídele mají stále optimální přesah. Pro přepravu se zadní rotory sklopí šikmo dopředu a nahoru. Tak je tento velký shrnovač pokosů ještě kompaktnější a má vynikající přepravní vlastnosti. S pneumatickým brzdovým systémem, širokorozchodným podvozkem, širokoprofilovými pneumatikami a přepravní šířkou pod 3 metry je stroj Svadro 1400 na silnici absolutně bezpečný i při rychlosti 40 km za hodinu. Krone Svadro 1400. Vynikající čistota shrnování, velice šetrné zpracování píce, rovnoměrné řádky, velký plošný výkon. Obsluha stroje Svadro 1400 je jednoduchá. Lze použít 4 ovládací terminály. Krone Alfa, Gamma a rovněž CCI Isobus terminál, nebo je-li to možné, vlastní Isobus terminál traktoru. Velmi rovnoměrný řádek stroje Svadro 1400 je předpokladem pro vysoké vytížení následných sklizňových strojů. Zemědělští podnikatelé potvrdili až o 20% vyšší výkon svých sklízecích řezaček, jestliže předchozí shrabování píce provedl shrnovač pokosů Krone Svadro 1400.
Zdažený čtyřrotorový středový shrnovač pokosů Krone se záběrem 11 až 13,5 metru a rozsáhlou standardní výbavou. Svadro 1400+ je shrnovač pokosů pro profesionály. Vybavený zesílenými hnacími hřídelemi, komfortním elektrickým nastavováním výšky a hydraulickým spouštěním a zvedáním podvozku. Extra silné hnací hřídele a převodovky umístěné daleko vně jsou uspůsobeny pro extrémní sklizňové podmínky a dlouhodobé vysoké nasazení. Komfortní elektrické nastavování výšky rotorů vás přesvědčí. Jednoduše stanovte pracovní polohu prvního rotoru. Zbývající tři rotory se potom automaticky nastaví na stejnou pracovní výšku. Přenastavení z pracovní polohy do přepravní a zpět je pohodlné, bez vystupování přímo ze sedadla řidiče. Svadro 1400+ je vybaven pevnými prstovými rameny. Jejich sklápění pro přepravu odpadá. Pomocí hydraulicky nastavitelné výšky nápravy lze Svadro 1400+ snadno a rychle spustit dolů. S touto technikou Krone nepřesáhne Svadro 1400+ přepravní výšku 4 metry. Především při každodenním využití na více polích ušetří hydraulický podvozek mnoho času a činí stroj ještě komfortnějším a výkonnějším. Tažený šestirotorový středový shrnovač pokosů Krone s proměnným pracovním záběrem od 10 až do 19 metrů. 6 rotorů a až 19-metrový pracovní záběr při shrnování pokosu. To je obrovská výkonnost. Dosáhněte výkonu až 20 hektarů za hodinu. Pracujte se strojem Krone Svadro 2000. Ohromující výkony na poli. Kompaktní při přepravě s rychlostí až 40 km za hodinu. Svadro 2000 se svými 6 rotory je dalším novým symbolem Krone pro přesvědčivou výkonnost. A to vše při přepravní šířce méně než 3 metry. Svadro 2000 lze snadno a rychle přenastavit z přepravní polohy do pracovní a naopak. Prstová ramena se nemusí sklápět. Vše se obsluhuje pohodlně z místa řidiče. Spínací sekvence usnadňují řidiči práci a zvyšují denní výkon. V prvním kroku se opěrná kola vyklopí do pracovní polohy. Potom se rotory vysunou do souvraťové polohy. Následně se vyklopí ramena výložníků s předními a prostředními rotory směrem ven. Výsuvný mechanismus na centrálním rámovém nosníku zajišťuje synchronní vyklápění a sklápění. Volně náběhová tažená opěrná kola zajišťují vedení a oporu. Vyklopeno a připraveno k práci. Svadro 2000. Technika Krone, která vás nadchne. Svadro 2000 nevyniká jen velkým záběrem, ale přesvědčí také praktickým a snadným ovládáním a svojí propracovaností detailů. Rotory stroje Svadro 2000 pracují s různými otáčkami a ukládají na čechraný řádek. 4 přední rotory, z nichž každý má po 13 prstových ramenech, se otáčejí rychleji než oba zadní rotory s 15 prstovými rameny. Pohon rotorů zajišťuje centrální rozvodová skříň umístěná uprostřed. Tato konstrukce vyniká menším množstvím kardanových hřídelů s kratší délkou, přičemž jednotlivé rotory jsou jištěny proti přetížení.
možné je všechno. Rotory stroje Svadro 2000 je možné zvedat a spouštět dolů jednotlivě, postupně nebo současně. Jednoduchá obsluha. Obsluha stroje Svadro 2000 je komfortní a příjemně jednoduchá. Pro jednoduchou manipulaci vyvinula firma Krone speciální řízenou nápravu s rejdovými čepy. Při shrnování se náprava chová pasivně, což zajišťuje rovnoměrné a přímé tvarování řádků. Řízení nápravy se automaticky aktivuje při zvednutí rotorů. Stroj Svadro 2000 je proto velmi obratný na souvrati a při přepravě a rovněž při pracovním nasazení se chová výborně. Flexibilní v pracovním záběru. Pracovní záběr stroje Svadro 2000 lze hydraulicky měnit roztahováním a stahováním výklopných nosných ramen rotorů od 10 do 19 metrů. Flexibilní v šířce řádku. Vzdálenost mezi oběma zadními rotory lze hydraulicky měnit. Perfektně vyladěný řádek je předpokladem pro zvyšování výkonnosti následné sklizňové techniky a vyšší zisk. Krone Svadro 2000. Obr mezi středovými shrnovači pokosů. U Krone platí sklizeň dobrá, všechno dobré.